Nikolas Monsarat, Kruté moře, část 24. Asi tyhle konvoje museli do Ruska být, ale pane bože, cena byla nekřesťanská. Germán na nic nezapomněl a schrábil prvotřídní dividendu. Pro je ponorky, torpédové bombardovací letouny a letouny pro bombardování Semalav. Zažili výpady torpedoborců z jednoho z norských fjordů a roje torpedových člunů. Byla to od nich svinská drzost, že se dali na tu bytu o Atlantik. Jednu dobu hrozilo, že i ten zmetek Šarnhornst vyleze z úkrytu a přidá se k legraci. Samozřejmě, že tu byla celá obruč eskort kolem konvoje, celkem tři skupiny. Saltaž to měla všechno na povel. Starej, aby měl hlavu jako věrtel, jen co je pravda. A pluli s nimi i velké lodi, tři křižníky a bitevní loď. Ty slídili severně od nich a byli připraveni zasáhnout. Ale jen si kupte, jak by to asi vypadalo, než by připula jejich bitevní loď na dostřel, kdyby se Šarnhorn se čtyřmi čtrnácti palcovými hlavněmi dostal mezi obchodní lodi. Skopšácké torpedoborce na tu psotu Úplně stačili. Torpedoborce jsou vlastně nejhorší, pomyslel si Barnard. Přihasí si to, jako když je vystřelí od severovýchodu tři všiku, velké jako ta pakáž křižníky, a potom se vytočí a začnou pekelně zatápět lodím. Co jsou nejblíž? Jedna z korvet to koupila hned. Zamířila totiž na první torpedoborec zepředu. Bestie malá opolážlivá A ustřelili ji rovnou z vody za její starost ještě než se sama dostala na hranici vlastního dostřelu. Korovety nestačily na torpedoborce a nesvedly s nimi nic ani fregaty. I když se saltaž rozjela, aby se připojila do akce a kde kdo na palubě měl v kalota. Torpedoborce. Šestipalcová děla. Naštěstí asi starý poslal zprávu, hned jak torpedoborce ukázali nos, protože se nad obzorem vyhoupli dva křižníky a torpedoborce vzali roha a nečekali, až jim to někdo řekne. Na tu škodu to stejně stačilo. Korvete na dně a tři obchodní lodi v plameni. Mohlo to dopadnout ještě hůř, ale žádný z útočníků už se ten den pro další oběť nevrátí. Možná ale, že torpedoborce nejsou takové zlo jako bombardáky z torpédy, meditoval Barba, Barnard. Pro seltaž, zrovna jako pro ostatní, to byly nové zbraně a letali den co den celých 11 dní od rána do večera, a ke konci to dovedlo člověka opravdu položit. Nikdy docházelo jen k obyčejnému bombardování. Letouny byly vysoko, nahoře a všechno v suchu, dokud si to pumí nepřihasili. Celé moře neposkočilo a zlodí se nezačalo kouřit. Semhlavé nálety byly horší. Letouny ječely a padaly přímo na vás a vyrovnávaly až v posledním okamžiku. Ale nejčastěji zasáhla torpéda. Letouny z torpédy byly největší kámen úrazu. Nalétávaly nízko nad vodou jako skvrnky, těžko viditelné v šeravém světle. Potom začaly vyšívat. Nedali se udržet v mířidlech a házeli torpéda, div přitom neolízli palubu. Vůbec nebyl čas uhnout. Sami rychle zmizeli, zatímco jste čekali, až to práskne. Saltaž se střelila jedno svým dvou liberákem. Jenže jedno letadlo sotva stálo za řeč. U Útok torpéďáků totiž pokračoval celých 11 dnů a čtyřikrát denně. Tak rychle, co si letovny mohly odskočit do, Norka, do Norska a načerpat. Přicházeli v hejnech z každého posraného úhlu kompasu. Dvanáct na jednou, 20 na jednou. A trousili ty své rybičky po všech stranách konvoje a tudíž se jednou museli strepy. A když to ta loď dostala, poroučila se chudáci Makovice na polově neměli v té zimě žádnou šanci. Možná, pomyslel si Barnard, že zima je ještě horší než torpédoborce a torpédová letala dohromady. Zima je všude. Uvnitř lodí jako venku. Člověk se nezahřeje, kdyby se natáhl na plotnu v kuchyni. Z horní paluby museli vyházet lopatami snad tuny sněhu. Snad tucetkrát jej museli rozehřívat na dělech hadicemi s párou, které která málem hrom už do všeho nezamrzla sama. Když saltáš připula na úroveň severního misu a začal vát vítr, dřela jim zima obličej jako drapák. Jeden z námořníků si odtrhl z celé dlaně kůži, když si sundal blbec rukavice a měl otevřít bednu se střelivem. Kůže zůstala přilepená na bedně jako půlka skrvavené rukavice, a on sám na ní koukal, jako by to bylo něco, co vysí v krámě. Ale to ještě nebylo nic proti tomu, když nějaký chudák spadl do té velké louže. Tam nevydržel víc jak pár minut. Zima mu zakroutila krk, sotva se tělo dotklo vody. Barnardovi zůstal v paměti zvláště jeden případ. Nejhorší z celé plavby. Jeden seafire z mateřské lodi, který se snažil zasáhnout do výškového náletu, se dostal do potíží a pilot musel vyskočit padákem, kus před konvojem. Padák se ještě houpal ve vzduchu, když sáltaž spustila člun a ten jel k místu, co to dalo, asi míli před ním. Kam měl pilot spadnout? Ten taky přistál pěkně ve vodě. Mával a k člunu mu zamával zpátky. Netrvalo to ani tři minuty a měli ho. Ale ve třech minutách už byl ten pilot jako kámen. Zmrzlý a stuhlý jako kus prkna. Takhle vzal člověk tomhle kraj za své. Ve třech minutách mezi máváním a záchranou, mezi úsměvem a tím, jak se navěky šklebil. Barnard, ztracený v tomhle nezrovna šťastném snění, postřehl, že se někdo vedle něj pohnul. A vidí, že je to nadporučík Ellingham, dělostřelecký důstojník. Ti dva si dobře rozuměli. A teď se na sebe usmáli. Beze slova se opřeli vedle sebe, naklonili se přes tlusté lano zábradlí zvýšené přídě a hleděli na přístavní zeď. Před nimi se ruský strážní zastavil na konci obchůzky, zbraně se zaleskly, voják se otočil, ruku na pažbě pistole. Ozbrojený muž v nejasném tranzu, stojící jako sloup na špice bájného kontinentu, vrostlí do sněhu na konci své poutě. Oba ho chvilku pozorovali. Potom Ellingem povzdechl a trochu se zpříměl. Díváte se na Rusko, kormidelníku? Otázal se Barnard přikývl. No právě, pane. A Rusko se dívá na mě, jako vždycky. Ukázal na ozbrojenou stráž, která je nepřestávala upřeně pozorovat spod své podivné přílby, jako by je vyzývala, aby zašli na břeh nebo postrčili saltaž kousek blížkého vás. Barnarda už to nanicovaté koukání přestalo bavit a tak zvedl ruku a zamával. Hlavu z hůru, továriš! Nusce, muž pod ním se rozlédl, usmál se a potom zavolal nahoru. Churchill! Churchill, opakoval Barnard pohotově a potřásl hlavou. Člověk se v nich nevyzná, pane. Vůbec nám to s nima nejde. Pár kluků se už kantině pohádalo, prostě nechtějí vědět. Já jsem měl taky jinou představu, řekl Ellingham, Ellingham vyhýbavě. Vlastně ani nemůžeme očekávat, že by byli takoví jako my. Barnard přikývl. Už jsme dlouho z domova, zvláště vy, pane. To bych řekl. A když si pomyslím, že tuhle dlouhou cestu jsem dělal pro pár zkoumavých pohledů a nálet k snídaní k večeři, sem jsme si teda užili. Barnard se ostře nadechl. Počítám, že staré je z toho asi úplně grogy. Já sám bych spal nejméně týden. Vlastně nebýt těch šivých náletů, asi bych nedělal nic jiného. Snatá sem nebudou posílat jednom tahu. Voják na břehu se zamračil, jako by zachytil jejich pobuřující rozhovor. Myslíte si, pane, že se to vůbec vyplatí? Asi jo. Víte, rusové potřebují materiál, bojují opravdu jako draci. Zatím je to jediná země, kde Němci dostávají zabrat. Penningham máchl rukou, jako by udělal kruh kolem čvachtanice na nábřeží celého města uvězeného sněhem a jediného vojáka na stráži. Když se člověk dívá na tuhle díru, těžko si všechno uvědomí. Ale tam dole, ukázal kam si na jich, tam se dějou velké věci. Když se Rusům podaří ještě pár Stalingradů a když jim budeme moci píchnout tady těmi zadními vrátky, pak s tou válkou pořádně zatočí. Za těch pár cest to opravdu stojí. Jenom jestli si uvědomují, co tyhle konvoje musí prodělávat. Rád bych věděl, proč jsou tak neduvěřiví, ukázal na strážného ve Podívejte se tady na toho mládence. Buď nás nenávidí, a nebo je strachem bez sebe, že ho načapají při kamarádění. Není jeden, co by se tak nechoval. Můžete si to převracet, jak chcete. Do přivítání to má ale opravdu daleko. Třeba je zakopaný pes opravdu v tom, že oni v tom jsou až po uši a co my jsme až dosud svedli, se nedá ani ukázat na mapě. Jediné, co chtějí slyšet, je, že jsme začali chystat druhou frontu. A dokud o tom nebudou číst v novinách, připadá jim, že se jenom flákáme. Stejně ale, Barnard se zamračil. Pamatujete se, když jsme sem poprvé přijeli, jak jsme chtěli přehodit lano? Nenechali nás vylodit ani pár lidí, dokud jeden z jejich důstojníků nepřišel a neskontroloval palubu. Ellingham nechtěně přikývil. No jo, kdyby oni přistáli v Sydney, nikdo by je asi nelíbal, ale určitě by je každý pozdravil a pozval je něco vypít. Hele, a co se vlastně pije v Sydney? Pivo a hodně. Zkusil jste už vodku, pane? Ano, všechno, aspoň jednou. Po třetí za bílého dne se rozezůšely poplachové sirény. Poplašné zvonky saltaž na sebe nenechali čekat a loď ožila, zapomínajíc, jakou už tolikrát na svou odpolední sjezd. Muž na břehu se vzdálil do malé strážní budky obržené pytli písku o několik jardů dál, ale ani nech na chvíli nepřestával dávat pozor Jestli nedojde náhodou k nějaké sabotáži, nebo loď neukáže nějakou tajnou zbraň. Poblíž začala pádit děla. A ze šedivé nízké oblohy zaléhalo v ručení letounu. Jako obvykle asi budou muset pustit, se do jednoho kola navíc v době, kdy měli v úkrytu užívat klidu. Mormaňsk, odveklá Ellingham. jeden nezamhouří oko na cestě sem, a nezamhouří ho ani tady. Čím dřív vyplujeme, tím víc se mi to bude líbit. Jenže to nejde dvakrát po sobě bez odpočinku, řekl Barnard a zašklebil se. Kormidelníku, dotáhl vtip Ellingham, tohle říkají všechna děvčata. Potom ještě s trochou smíchu vlase začal organizovat své obsluhy palebných zbraní, zvedli je ryčně k pohotovosti, zatímco muž na břehu pozoroval a naslouchal tomu směšnému chování z jiného světa a bedlivě si strážil ten svůj vlast. S ruským tlumočníkem si Lokart věl už párkrát do vlasů. Byl to malý ohnivý človíček, pro něhož každý požadavek služeb v přístavu či zásob byl jenom dalším příkladem, jak se ti kapitalisti chodí, zvyklí chodit v cylindrech, pokoušejí odírat proletariát. To poslední ráno, hodinu předtím, než vypluli, semlela se mezi nimi hádka tak divoká, že už vlastně ani neměli ponětí, z čeho vůbec vznikla a o co, že se vlastně hádají. Od stížnosti na kvalitu masa, které Saltaž dostala na zpáteční cestu, se dostal k tomu, kde se mají líp a kdo vlastně dělá víc pro válku. Hlasy se rozléhaly, ruce lítaly. Nakonec se tlumočník bouřlivě odporoučel. Na konci lodního můstku se ještě jednou otočil, aby za vším udělal tečku. Vy, angličani, řekl s hromovým přízvukem a patřičnou jerovatostí, myslíte, že nevíme zbla nic, ale já vám říkám, že my víme zbla všechno. Obraz druhý. Bouře na moři. Na scéně se objevuje loď, těžce se probíjející a zkoušející ale ani taková jednoduchá autorská poznámka se nedala splnit, protože žádná loď nemohla postoupit a dostat se byť opíť dopředu jak pro jako tohle. se bouře by se asi musela sama pohnout, aby se setkala s loď. Ale takový zvrat, pomyslel si Elixon, když si už po páté ráno jeho loď prodírala cestu ve fantastickém střetnutí s živlem, příroda nedovoluje. Směrem k Islandu je totiž napadlo to nejhorší počasí za celou válku. Nejhorší čina na světě. Dávno už to nebyl zběsilý mořský orkán. Može připomínalo spíš hrmící bojiště, přes něj se lodi řítily jako větrem hnané cáry papíru. Konvoj už dávno ztratil tvar konvoje a vlastně i loď přestala být plavidlem štvaná a lapená v téhle ječící divočině. Ryk jižní větrné bouře, jejíž zuřivost den ze dne rostla, sehnal s omračující zlobou, z níž nebylo úniku. Jakoby se loď stala zoufalým uprchlíkem, odsouzeným klinčování lůzou, která se zvedla s nemotornou zlomyslností a dospěla k bezuznému steku. Mamutí vlny míly od břehu k břebu, od hřbetu k hřbetu, s se vrhali na trpaslíky, kteří se měli stát jejich kořistí. Někdy celá hladina vody byla jako jedna hmota odtržena a vržena vzhůru a když stála v cestě výpadu loď, roztřásla se a začala se potácet, jak tuny zeleného moře zavalily horní paluby a řítili se jako povodeň celou její délkou. Z člunů nezbylo nic, komíny se zbortily, Můstky a přístavby ztráceli původní tvár. Námořníci mizeli bez zestupy přes palubu, vymazáni ze života bez výkřiku, jako postavičky namalované na tabuly a smazané jedním máchnutím houby. I když zelenavé spousty ustaly na okamžik ve svých úderech, vítr, řvoucí a rovoucí takelář, vzbouzel strach v každém srdci – když mohla totiž zmizet palubní výstroj a celtové zástěny, mohou být smeteni i lidé tak zuřivou mocí. Pro posádku Saltaš přestal existovat konvoj a ostatní lidi. Ona i oni padli do pastí hrozných dnů a nocí, které je mohou svou brutální a neomezenou silou srazit. Saltaš měla dobré plavební schopnosti, propula už mnohými bouřemi a často měla v zásobě sílu pro jiné lodě které se dostali do nesnází. Teď, zcela osamocena, otročila, aby se vůbec udržela nad vodou. Tvrdohlavě se trmá cela hodinu po hodině, den po dni směšnější v odporu postavit se na hlavu před nejzoufalejším nátlakem. A celou tu dobu lodní ampliony péče nějaké satirické ruky hlaholily melodii, Někdo kolébá člunem mých snů. Každého člena důstojnické jídeny zavalovala hora problémů. Ovšem, kromě těch, které vyplývaly z jejich oboru, podíleli se s ostatní posádkou o další. Jak se vůbec najíst, aniž by jído skončilo v obličeji? Jak spát a nedat se vyhodit z palandy? Jak se zahřát a usnout po mizérii čtyřhodinové hlídky? A nad to všechno jak zůstat nezraněn? Lékař Scott Brown nevěděl, co dřív s lidskými troskami bouře. Když ošetřoval bez ustání otevřené rány, zlomená žebra, morskou nemoc, která dovedla z člověka vymáčknout poslední přání na život. Pacient, který na tom byl nejhůř a byl by potřeboval i v tiché, dokonale zřízené operační síni, na pevnině veškerou jeho dovednost a trpělivost, byl námořník, kterého to hodilo doslova přes celou jídelnu mužstva a srazilo na kolena tak, že si je rozstříštil na tucet krvavých zlomů. Strojní důstojník Johnson měl starost, aby ve strojovně nepolevila bdělo. Opilé klácení lodi, které, které vyhazovalo s každou druhou vlnou záť vysoko z vody, mohlo zavinit zrychlení šroubu. A kdyby strojníci včas nepřiškrtili kapky, řídel by se rozpadla na kusy. Rex, jehož osudem se stala navigace, čelil v skutku beznadějnému úkolu. Řadu dnů nebylo po slunci ani památky a nemohl se ani zaměřit na hvězdy. Neexistovala žádná určená rychlost, aby aspoň zhruba mohl stanovit polohu z hodnoty dálkového kompasu, kam se dostala saltaž po pěti dnech a nocích chaosu, Vše to bylo čistě věstecká záležitost, kterou mohl kterýkoliv topiš druhé třídy se špendlíkem v ruce předpovědět zrovna tak dobře, jako on, odborník. Zmítají se na polárním kruhu. Šedesát a něco severněji. A nic západně. To byl nejbližší odhad, na jaký se zmohl. Saltaž sebou cloumala někde uvnitř těchto potrhaných mezních hodnot, trmácela se v divokém trojuhelníku Islandu, ostrova Jana Majena a Norska. Denní řád na lodi spočíval jako obvykle na Lokartovi, jenže z jejího řádu se stal kolosální vtip. Na palubách Saltaž byl hotový blázinec. Z důstojnické jídelny se stal neobyvatelný brloch, Paloby vypadaly jako skladiště zběrných surovin. Teplá strava přestala existovat. Nebylo způsobu, jak usušit oděv. Pro nikoho se nenašel ani moment klidu a nejmenší kapka pohodlí. Palubní zařízení se uvolnila. Čluny vyskákali z kolíbek a rozbili se na kousky. Tunivot zavalili každou část lodi. Při každém úsvitu lokar čekal s hrůzou, co uvidí na konci hlídky, až mu denní světlo s divokou sklepní oblohou předvede znova loď. Možná, že spatří horní palubu jako vymetenou, Celá hlídka třiceti námořníků bude sražena přes palubu, zatím to byl přelud. Ale stačí jediné máchnutí osudu a přelud se stane děsivou pravdou. A přesto, když se salta šarvala s vlnami, kymácela se a sténala a každý následující úsvit nebyl o nic lepší předchozího, jako všichni ostatní mohl Lokart jen zatnout zuby a proklínat moře. Kruté moře. Nikdo je neproklínal oprávněji a víc skrytě nežli Erikson. Vklíněn do jednoho rohu můstku zas jednou plnil svůj tradiční úděl nedovolit, aby se to všechno rozsypalo. Po pěti dnech a pěti nocích větené bouře byl tak unaven, že pocit vyčerpání doslova vymizel. Zakotven k palubě olověnýma nohama v promáčených gumákách, Přihákovan k zábradlí unavenými polozmrzlými pažemi, jako by se kapitán stal částí lodi, jejím upřeným párem očí a bdělým mozkem vlitým do sváru. Celou cestou na sever, do Murmaňska, musel čarovat a předvádět duševní akrobacii, aby ovládl dvacet eskort a odrážel trojí či čtverý útok nejrůznějšího druhu. Teď musel na oplátku vydržet fyzicky víc, než kdykoliv předtím, protože ať byl jakkoliv otužilý a odolný, s takovou zkouškou a utrpením se v životě nesetkal. V užích ryk, sám trestán divokým zmítáním, musel přihlížet a cítit, jak totéž zakouší i celá jeho loď. Pohled z můstku nestrácel nikdy rysy nesmyslného násilí. Za den vykrajoval čtveřeční míly mučené vody s obrovitými vlnami, vzdouvajícími se jako hory, které se právě hroutí z povrchu zemského. Nad tím mlha tříště a klouzavý let pěny. Průrvy rozevírající se před lodí jako tlama, jako by se celý oceán chystal lačně saltaž pozřít. Proti rozběsněné obloze se rýsoval rozkolébaný, v divokém oblouku se prohýbající stěžen. Šlehal anténami a provazci signálních vlajek, jako by chtěl byčovat moře za jeho zvrhlost. Noc přidávala strašné neznámo. Noc se proměňovala v pekelnou čeň, pro oko neproniknutelnou, naplněnou strašidelným jekotem a náhlými zrádnými úskoky. Vlnami, které udeřily od nikud. Gejzíry, které drásaly obličeji oči dřív, než si je člověk mohl zaclonit. Uvězněna tmou, zažila Saltaž těch útoků nespočet. Klátila se, pokládala a dřela. Vystavovala se nárazům vln s hlasitým skřípáním. Roztřásala se od konce ke konci. Řítila se do hluboké stoky s nákladem vodních spoust, Rachotících jako padající dům, aby se potom zase zvedla nekonečně pomalu, nekonečně bolestivě a zbavila se vodní masy, oklepala se oproštěně a připravila se na další rád. Eriksony pozoroval a prožíval všechno jako na vlastním těle. Zvlášť mučivé byly chvíle, kdy pochyboval, jestli se loď vůbec ještě zvedne. Nebylo by to poprvé, co se v takovém počasí ztratila loď bez stopy. I loď se může vzdát. Zroutit se pod takovým trestem zrovna tak jako člověk. Tady v těch končinách, kde počasí řve jak šílenec a moře se vaří klokotem, tady se může stát vražda. Tady, kde možná stále bloudí někteří mrtví z Kompes Rose, tady se k němu může přidlužit a ve s ním i posádka další lodi. Nehnu se z můstku. Čekal, až k tomu dojde, a nebo nedojde. Stal se z něho pár zarudlých očí, zaníceních od větru a slané vody. Zbyl z něho mozek, unavený, rozechvělý, ale násilně vedený řečištěm bdělosti. Někdy byl hlasem volajícím na službu u kormidla, aby se připravila na další hrozivý zásah moře. Byl jádrem obav a ovládání, malým, ale pevně uloženým v těle, s kterým nejprve hanebně zacházel a pak začal z nutnosti vůbec přehlížet. Žádná bouře téhle síly však nemohla trvat věčně. Jinak by už nezbylo nic ze samé země koule. A tak konečně jako zdráhavý akt milosti, počasí se obrátilo k lepším. Moře se stále ještě vzdouvalo a zuřilo, ale přestalo již útočit. Víte, stále ještě zpíval vysokým tónem, ale ztratil břitkost. Loď se stále ještě potácela a válela, ale dala se už kormidlovat jedním ustáleným kurzem. Nadešel den, kdy horní paluba začala usíchat a mohlo se začít s úklidem rumoviště v podpalubí. Bylo zas možné připravit horké jídlo a sníst je v pohodlí. Dalo se přejít ze zvýšeně přídě na můstek bez hrozby, že vás zelené moře strhne do odtokových jícnů paluby a rovnou přes ní. Kapitán zas mohl odejít z můstku, usnout a spát víc než pouhou hodinu bez přerušení. Poprvé za mnoho dní prorazilo slunce mračny a zalesklo se na šedavé hladině. Na šedavé hladině zahřálo ramena a prostřelo mlžný opar nad schnoucími palubami. Také jim ukázalo, ukázalo na stovkách čmerečních mil, kde měl oceán nést 54 plavidel ve spořádané konvojové formaci pouze tři lodi v dohledu. Snad ani nebylo na místě očekávat víc. Saltaž schromažďoval konvoj celých 48 hodin. Rychlost plavby neklesla pod průměr 20 uzlů, a pátrání bylo vedeno podle nejrůznějších schémat. Nic nepomohla ani ta okolnost, že všechny další eskorty se rovněž pokousily sousedit ty obchodní lodi, které měly nejblíž, takže v jednu chvíli tu vzniklo šest malých odnoží. Všechny se snažili získat dalšího zákazníka a všechny pluli s kurzem nastaveným na nejrůznější směry. Při jedné příležitosti Saltaš podkala streamer s pěti lodmi a signalizovala Konvoj je 200 stupňů, 14 mil od vás. A obdržela odpověď, konvoj je tady. Pro staršího důstojníka, znaveného k smrti, to mohlo stačit, aby vylétl z kůže a byl to okamžik tak pregnantní, že Erikson toužil, aby ho mohl využít. Ale luxus v spoždění si nemohl dovolit. Břitké rozkazy, které dostala Streamer, nezazněly ani brutálně, ani sarkasticky, jenom text zněl jasně a jednoznačně, jako všechny ostatní strohé rozkazy z posledních dvou dnů. Dostavil se i výsledek a příslušný organizovaný pořádek. Konečně se mohla zase Saltaš usadit u stáda, které už vypadalo jako konvoj, plahočící se, poničený a domlácený, ale stále ještě těleso lodí, které mohlo být s plnou ctí ohlášeno jejich lordstvům jako konvoj RC-17. Když Erikson hlášení odeslal, určil eskortám noční pozice a předal velení hlídky Ellinghamovi. Potom s peprným díku vzdáním odvlekl přebolené tělo poschůdcích do azylu své kajuty k zaslouženému odpočinku. Počasí bylo stále ještě divoké, ale konvoj byl celý a největší chaos byl za nimi, takže nejbližší hodiny vypadaly snesitelně. Kynula naděje a příležitost konečně zapomenou. Potom slabou míli za zádi saltaž jednu z lodí zasáhlo torpé. Erickson se právě propadl za sladké hranice spánku, když se rozezvučily poplašné zvonky. Na okamžik prostě nemohl uvěřit, že zvoní. A potom, když cítil, jak se mu nenávidění zvuk zavrtává hluboko do mozku, popadl ho takový divoký nával v steku a zklamání, že se div nerozbrčil jako dítě. Tak tohle už je opravdu přes příliš. Zvedl se z palandy a za chvíli už dupal, jako tolik jiných, nahoru po schůdcích. Uvědomoval si jenom příšrenou únavu a nemyslel na nic, nežli, že ho barbarsky okradli o spánek, po kterém celé jeho tělo doslova žebralo. Jak se může člověk nebo loď s tímhle vůbec vyrovnat? Kdo očekává, že mohou bojovat ještě s něčím jiným než s počasím? Zdalo se jim, že jim nic jiného nezbude. Scéna, která pozdravila Eriksona, byla už jen známý stereotyp. Ukázala lodi v jejich postavení. Soumrak stahující se kolem nich, zvedající se moře a potom, jako známka zkázy, jednu loď opouštějící na křídle tvár nakloněnou, poznamenanou zatracením. Šlo o malou loď. Ta si své peklo jistě prožila už v posledním týdnu bouře. Erikson pohled na Alinghema. Co se stalo? Bouchla, pane kapitáne. Ausalský přízduk, jako obvykle, ve chvíli zrušení zazněl naplno. Asi před minutou vysílá nouzovku. Krucinál, jaký ale mohli trepit v tomhle času? Rickson zabručel. Tahle úžasná otázka ho taky napadla, ale zbylo zbytečné nad ní koumat. Třeba zas mají Němci další novinku. Třeba teď ponorky mohou vypálit torpédo kolmo od jedna oceánu a zasáhnout loď rovnou do střev. Na bylo i jiné výstížné přirovnání. Jenomže v téhle proklaté, nekonečně dlouhé válce už nemělo cenu něčemu se divit. Kdo je na křídle? Pergola, pane kapitáne, točí pravobok. Rixel se zabručel. Co mohl dělat víc? Pergola, ať si brází podezřelý prostor, záděvá eskorta pozbírá, co zbylo. Saltaš se protrmácí na čelo konvoje a je na něm, aby všechno promyslel a vymyslel s říznou logikou a mozkem studeným jako led. že se Elingem dívá na jeho zanícené oči, napolo vpadlé spánkem a opuchlou tvář, poškubávající kolem lícních kostí. Všechno známky vyčerpanosti, jež si Erikson uvědomoval a které se nedali zastří. Usmál se zklamaně. Právě jsem zavíral oči. Smůla, pane kapitáne. Hellingem se odmlčel. Mám odejít na zvýšenou, pane kapitáne, nebo mám zůstat tady? Řekl. Erikson se zase usmál, přiznávajíc je, Týž sled myšlenek, jen jděte dolů, já mám loď. Když Jilhem odešel zavládlo mezi muži, kteří zatím obsadili svá poplachová stanoviště na můstku, znavené tich. <těk> Ericsson sledoval konvoj. Lokart pozoroval potápějící se loď. Hold. A signalisté hleděli na pergolou hlásní sledovali stanovené oblouky a mužstková spojka nespustila oči se Eriksona. Erickson, Byl to uzavřený kruh mužů, kteří byli v nebezpečí odsouzení k nečinnosti. A nad to ve chvíli, kdy jedině činnost mohla přinést úlev. Když Erikson náhle vyrazil, počkáme, neznamenalo to nic víc, než snahu překlnout tu pauzu ve vlastní mysli i v mysli těch okolo. Ale pauza netrvala dlouho. Podporučí hold věk a potom zdušeně hlásil. Pergola stěčil signál, upřeně pozoroval daleko hlem korvetu, stáčící se vpravo jako teriér na stopě. Velký praporec, pane kapitáne, pergola hlásí kontakt, pane kapitáne, volal Joman. To se divím, napadlo Eriksona. ale neřekl to nahlas. Pergola, mladá a horlivá byla vždycky připravená zaútočit hlubinými pumami na cokoliv, od chomáče mořské trávy po sardinek. Ale nechtěli brát odvahu. Hlubené nálože nestály moc. Lidé ano. Všichni kromě hlásník se otočili a pozorovali pergolu. Címile vpravo vykrajovala obvouk směrem od konvoje. Kolíbala se, vzpínala a můstek se halil do oblaku tříště. Pluje v před plnou silou, ocenil Erikson. No tak si hoď prostě pro štěstí, říkal si, a trochu záviděl, že Saltaš nemá stejný důvod, ale v tom se u stěžňového kože Pergoli zacepetala další vlajka. Pergola útočí, pane kapitáne, zvolal oman. Všichni zbystřili pozornost a v duchu uvažovali, jak asi sedí kontakt a zdyku. Protože byli sami od zemesla, věděli moc dobře, jak obtížné je pro pergolu připravit hlubinné nálože za prné rychlosti a na tak neklidném oceánu. Taky jsme to tak dělávali, vzpomněl si Lockhart na Compass Rose, když sebou pergola trhla, naklonila se a na čtvrt zádi nabrala zelené moře. Compass Rose se vždycky přihnala do akce nakloněná jako schromlá kačena. Feraby, chudách stará, tancoval džik kolem vodních liš, vodících lišť, jak se snažil připravit hlubo, hlubiné nálože. Pomáhal mu v tom rota topičů, každý obě ruce levé. A pozbuzoval je peprný komentář z můstku. Maturita na korvetě nebyla k zahození. Pergola najela jako rychlovlak odkloněný na horské trati. Viděli, jak nálože odešly. Viděli, jak loď hned po té půlce zabočila vlevo, potom vyrazil výbuch do vzduchu obrovité sloupy šerozelené vody. Když se potrhaný vodopád usadil, čekali znovu. Tentokrát daleko hly zamířené na místo popravy. Ale povrch moře zůstal nevinný. Očekávaný tvar se neobjevil. Pergula se vracela pomalu. Nejistě jako kluk, který napřed vyvádí v matčině pokoji a potom si přeje, aby, aby vklouzl bezpečně a nepozorovaně zpátky do svého dětského pokojíčka po chvíli se vyhoupl nad jejím muskem třetí praporec. Z pergody, pane kapitáne, hlásil zápětí Oman. Kontakt ztracen. Zavolejte jí, řekl Erikson. Text. Pátrejte dál ve vaší oblasti. Hlaste druh původního kontaktu. Rozblikaly se signální lampy. Kontakt byl pevný, pohyboval se vlevo, klasifikován jako ponorka, sdělovala Pergola. Jaký je váš nynější odhad? ptal Erikson. Stále ještě myslím, že to byla ponorka, odpověděla pergola statečně a dodala jako s bezelsným úspěvem. Přesně tam se dala čekat. No ovšem, pomyslel se Rickson, to s tebou souhlasím. Útok jistě začal z oné strany. Ponorka se asi skutečně snažila prout vpravo, kormidovat kurzem, který pergola naznačila. Docela dobře se mohla nacházet právě tam, kam pergola svrhla hlubinné nálože. V tom případě se možná vyplatí, když pergola zůstane tam, kde je a bude pokračovat v lovu. Dokud jsem měl sto chutí k pronásledování se připojit, jenomže vyčlenit dvě eskorty z slony je riskantní. Na druhé straně je zas malá pravděpodobnost, že ponorka patří kroji. V tomhle počasí musela zahájnout konvoj jen čirou náhodou a těžko byl čas soustředit sem po silu. Určitě je to nějaký vlk samotář, co se jednou zakousl ale pak rychle odtáhl zase do lesa. Tíhle samotáři si zaslouží zvlášť pozornost. Zvláštní pořízení stojí za to s nimi riskovat. Rozvrh akce vytreskl jako čerstvý pramen. Erikson postupně diktoval nutné směry a zaměstnal všechny tři signalisty na jedno. Informační zprávu zaslal admiralitě a komodoru konvoje. Harmeru předal odpovědnost staršího důstojníka a Pergole nařídil pokračovat v pátrání, do něhož se zapojí i saltaš. Rose Airbor převzala ve cloně místo Pergoly, stream dorazí potápějící se loď střelbou a potom se připojí a ostatní eskorty zaujmou místu podle nového diagramu. Potom si kapitán zavolal na muste Klokarta a Johnsona a vysvětlil jim svůj záměr. Důkladně a odborně probral všechno s Rajkesem, Potom zaměřil Saltaš širokým obloukem k zádi pergoly a začal vysílat souhrnou zprávu. Začínala. Pátrání bude probíhat podle dvou možných řešení. Pro pána. To je ale chlap, obdivoval Lokart kapitána. Nakonec přece jen přes všechny nové aparáty a vědecká kouzla války spočívá ta proklatá válka jenom na lidé. Erikson si musel být jist, že ponorka je na dosah. A bylo by hamba promárnit takovou příležitost. Když se Saltaš a Pergola oddělili, aby zahájili příslušná pátrání, bylo 6 hodin večer. Pak přišla půlnoc a nic. Při rozboru v navigační kajutě došli Erikson a Rajx k třem možným předpokladům. Ponorku lehce poškodil útok Pergoly, ponořila se do velké hloubky a tam čeká doufajíc, že osálí pronásledovatele, a mezi tím se dá trochu do pořádku. Může být ovšem vážně poškozena a snaží se ze všech sil vyrazit co nejdříve do úkrytu v nejbližším domovském přístavu. A nebo vyvázla úplně bez úhony a pak se nejspíš trochu otřepe a bude sledovat konvoj v příhodné vzdálenosti, aby se později vrhla na svůj druhý chod. Na poslední možnost, že ponorka pokračuje ve sledování konvoje, se Saltaš vůbec nesmíla ohlížet. Jestliže ponorka zaútočí znovu, Harmer a zbytek eskortní cuny si musí poradit sami. Zbývá tedy alternativa. Ponorka buď číhá v hlubinách, anebo se už plazí domů. Číháli. Znamená to pro pronásledující eskortu dlouhé a trpělivě vyčkávání nahoře. Kdo ví, neznamená-li to 24 hodin kroužit prostorem v naprosté pohotovosti, a střehu poznámce se jakéhokoliv pohybu. Jestliže se naopak ponorka vydala už na cestu domů, mohla volit východní směr k Norsku, nebo jihovýchod k německému pobřeží, či zamířit přímo na jich do některého z biskajských přístavů. Tento vývoj by znamenal, že oblast pátrání se rychle rozšiřuje a pátrání s každou uplynulou hodinou víc a víc připomíná hledání jehly v kupce Sena. Sobou možností zvolil Erikson pro sebe trpělivé a slídivé čekání nad místem, kde měla ponorka být. Byla to možnost, která se mu zdála nejpravděpodobnější. A dokonalý azdyk i radar poskytovali Saltaš rozhodnou výhodu, kdyby se ponorka chtěla spasit útěkem. Druhá možnost, dostihnout ponorku ve stále se rozšířujícím kruhu, vypadala poněkud jako marný pokus. Erikson se snažil potlačit spatné svědomí, že dal mladší lodi jen pochybnou šanci vyznamenat se. Něco podobného muselo napadnout i neskrotnou pergolu, protože signalizovala. Nezapomeňte, že to byl původně můj ptáček, Erikson domá co odpovědět. Buď medaile si rozdělíme 50-50, anebo vaše zprávy se mají týkat pouze služební záležitostí. A nakonec neodeslal nic, Všechno, co opravdu chtěl sdělit Pergole, když se začala vzdalovat a temnota mezi nimi houstla, bylo, že sebou nese jeho poženání. Ale pro tohle neexistovala žádná oficiální verze. Příštích šest hodin na palubě Saltaš nepřineslo nejmenší vzrušení. Naopak až k smrti nudná jednotvárnost. To nejhorší, co mohlo unavené muže potkat. Erikson se nehnul na krok z Schrbený seděl v židli, ale nespal a saltaž křižovala porezený prostor poloviční, rychlo, poloviční, silou. Hodina pohřbívala hodinu, azdy kmečel a zdyk a radal kresl pouze zmenšující se skvrnku světla. Pergolu kroužící hlouběji a hlouběji na jihový. V osm hodin Erikson něco snědl. Hnek kaká měl každou hodinu. Měsíc vyšel a zase je rychle opustil. Vítr odumřel a moře se sploštilo byla zima. Chlad nezautočil jen na tělo, ale mrazil i mysl. A čím dál, tím bylo obtížnější věřit, že tu člověk nedělá něco zbytečné. Ale půlnoční střídání přineslo obrat. Ellingham ani pořádně nepřebral od Rajke se směnu. Rajke ještě dopisoval svůj hubený záznam do denníku, když zesilovač Azdyku, který je celých šest hodin otravoval monotónním pípáním, z ničeho nic vyslal omračující variaci. Bytelné echo. Železný kontakt v bezrysem oceánu. Erikson vyskočil a s ním všichni, kdo byli v zaslechu. Mustek ožil, jako by její tma byla elektrickým výbojem a ten je všechny naraz zasáhl. Pane kapitáne, ozval se první Ellingham. Mustek, zvolala obsluha a Pane kapitáne, ozvala se od signalistů pořádku, broukl Erikson. Slyšel jsem to. Hezoučký zvuk, co? Držte se ho. Vyhlaste poplach, jo, mane, Rozkaz. Dejte pergole. Vraťte se neprodleně plnou syrou, plnou parou ke mně. Je to jen dohad, pomyslel si, když to řekl, ale ozvuk hlasitý a jasný ho utvrdil ve víře, že náhodou právě tenhle kus oceánu se stává místem, kde by teď měli lovit všechny eskorty, které jsou k dispozici. Jen ponorky vyvolávají takový zvuk. Jen ponorky dovedou vyluzovat takový přenádherný kovový řinkot. A tahle, co jednou udeřila a potom se odplazila do brlohu na tak dlouho, má asi pár pěkných šrám. Třeba, že dostala pergola tu nejpilnější výzvu, potrvají aspoň dvě hodiny, než se stačí vrátit nejenom, že si zasloužit být u zárazu, ale Erikson s ní musí počítat i po, pro podporu. Echo a Ziku se zostřilo. Cíl, pomalý pohyb pravo, zvolal Lokard ze svého místa u přístroje. Vincent hlásil, že hlubinné nálože jsou připraveny. Saltaž se začínala chvět stoupajícími otáčkami a dosa se zkracoval na údernou vzdálenost. Ale nemělo jít o rychlý úder. Vypadalo to dokonce, že jí nedorazí vůbec. Během celé následující hodiny zvrhla saltař celkem 68 hlubiných náloží, ale efekt žádný. Ozvuk se neměnil. Za to ponorka se nepřestávala s nekonečnou vychytralostí točit, uhýbat a couvat. Jakoby na ní žádná kalkulace nebyla dost přesná. Mohli házet sněhové koule do ohně, výsledek si nezadal. Nesčeskně krát. saltaž vyrazila do útoku, hlubiné nálože silí pod vodu, Hladina se vzedmula a klokotala. Ale když se vrátili k místu, shledali, že světlomet klouže po hladin v hladkém moři a po se už měli kontakt znovu. Vždycky přítomný, vždycky solitný, ale k neujařmění a podle všeho zcela nedotčený. 68 hlubiných náloží táhlo Eriksonovi znaveně hlavou. Většina z nich dost blízko, Muži v té ponorce musí prožívat úplné peklo. Proč se něco nestane? Proč to nezapracuje? Podle stejně pevného kontaktu nasměroval další ústok, útok a potom najednou zvedl hlavu a začíchal. Palubní, zvolal. Pane kapitáne, ozval se Lokard. Cítíte něco? Ano, olej, řekl Lokard po chvilce. Olej. Nenáviděný poh. Vyzvánějící hrana potopené lodi teď to mohla být potopená ponorka. Erikson přešel na křídlo můstku, znovu začichal a pak se mu vehnal dráždivě a silně do To může znamenat poškození proraženou stěnu, kterou prosakuje do ponorky voda. To může znamenat celkový úspěch. Nařídil, aby světlomet byl řízen přímo vpřed a tam, kam vrhli naposledy hlubiné nálože. Po chvíli se sám spatřil olejovou skvrnu lesklou, línou, odrážející tak pěkně světlo, rozšiřující se v roztančených kruzích. srhly nad patřičným bodem další sestavu hlubiných a potom, když se se vrátili, a zdyk zeslábl a lokar hlásil kontakt ztracen. Na mustek padlo ticho a jako by samo sobě gratulovalo. Jenomže Erikson spokojený nebyl.